Tomáš Werner nám ukáže další disciplínu, kterou je hot míčkem. Tomáš míčkem nehází, ale k pořádnému skoku na bruslích potřebuje švih. Při hodu se můžete rozeběhnout nebo házet z místa. Počkej, co děláš? Tam ne? Zapomněl jsem říct, že se hází do pásma širokého 15 metrů. Jde tedy o kombinaci hodu do dálky a na cíl. Tak Tomáši, teď správně, jo? Hezký. Vzdálenost měříme pásmem s přesností na půl metru. Hod ale můžeme měřit i odhadem podle čar, které si na ploše uděláme po dvou nebo pěti metrech. Tomáš má ještě jeden pokus. Házím!